jako každý rok, nesklamali jste tady všichni a jsem strašně rád, že pořád se drží tradice. Myslím si, že českému národu chybějí tradice, ale ples dopravy, ta to poráží a jsem strašně rád, že opět jsem tady a opět to má úroveň a zároveň uvolněnost a o to mají být plesy. Tak já myslím, že se lidi dobře baví, jo, že to, že se tady setkají všichni dopravci, kteří jsou a vlastně firmy, které pro nás dělají, tak jak jsme říkali na začátku, že ten rok byl dobrý, který byl loňský a letošní očekáváme, že bude ne-li stejný, tak možná ještě lepší. Já bych řekl, že už tradičně je to příjemné místo k setkávání, je to v krásných prostorách a pro mě je to i odpoutání se od schodu hlavního města a příležitost potkat se tady s lidmi, promluvit si a nejen o pracovních problémech, ale prostě je to báječný večer. Život hudebníka je opravdu jako na cestách v autě, takže jak samozřejmě cesty, což není poslední dobou nic růžového, tak využíváme hodně i železnic. Teda musím říct, že třeba jedeme ve čtvrtek, jedeme do Ostravy, tak samozřejmě pojedeme vlakem. Jasná věc. Ale tak těšíme se, ale bude taky plno. Krásné lidé, dámy jsou nahoděné, o 2 stupně víc vytuněné jako běžně v práci. A tak já si myslím, že to, že tu kapela nám hrá dnes večer, nie je úplně náhoda, lebo kto může dopravákom rozumieť viac ako muzikanti, ktorí sú na ceste krížom krážom tiež každý víkend. Tak já děkuju za krásný ples dopravy a užijte si ho i příští rok. Ahoj.